Pan Odvárka je tady, je, dobrý večer. Tak, marihuanu jsem pěstoval, abych se zblížil se synem, řekl senior u soudu. Což... To jde pochopit, že jo? Tohle je taky dobrý, tady píše student, který napsal písemku, nevyšlo, když napsal ty zkoušky. A učitel napsal, to vidím. Tady je krmítko, prosím vás, a tady je dobrý. Síkory, pondělí, středa, pátek, vrabci, úterý, čtvrtek, sobota a ještě hodiny. A nevím, jestli to dodržou a do toho vrabci prej ubejvají, což mě rmoutí. Tak, jo, tohle je taky hezký. Tabulka informací týkajících se stoleté války ve škole. Příčina, narodila se Johanka Sarku, válčící strany Anglie, Francie, významné bitvy, musíte se nás furt ptát. Na to, co... Víte sám, ano, musím. A výsledek války, Johanka moc pěkně hořela. Tak to by stačilo.